Takže ahoj všichni, tady Konstantin z webu LadyCroft.cz, já vás vítám u dnešního streamu. Dneska se podíváme opět na hru Indiana Jones and the Emperor's Tomb. Čeká nás konec třetí části v Istanbulu a následně se vrhneme do další lokace, zatím nebudu prozrazovat, jaká to je, ať máte nějaké překvapení. Takže můžeme jít rovnou na to. Týden jsem nestreamoval, protože jsem nebyl v Praze, takže se nemusíte bát, že jste o něco přišli. Pokud jste tady minulý týden nebyli, protože stream nebyl. Každopádně já si tady načítám Istanbul. Pokud jste se dívali před těma dvěma týdny, tak víte, kde jsem skončil. A bylo to docela zapeklitý stream, docela obtížný. A já jsem skončil tady u té velké sochy, kterou budu muset celou zničit, což jsem se dozvěděl. Zároveň jsem si minulý stream dal úkol, protože hra mi pořád říká, že můžu střílet zpoza rohu a mně to absolutně nejde. Takže jsem si dal za úkol, že se to naučím do dnešního streamu. A ono to fakt jako funguje. Jakože takhle? Problém je ale v tom, že já hraju tady na gamepadu. A ty tlačítko na vykouknutí z pozorhu jsou jenom na klávesnici. Takže já to prostě nemůžu na tom gamepadu udělat, mačkám tady teďko klávesnice, abych vykukoval. Takže se asi budu muset obejít bez vykukování a bez střílení z pozorhu, i když by to bylo asi super nakrytí, nebo nějak divně kombinovat klávesnici s gamepadem, což se mi zrovna moc nechce. Uvidíme, jak to bude potřeba. Minule jsem docela dost umíral, takže možná to vyzkouším. There's something underneath that board. A few carefully placed charges should do the trick. Jeden ze streamů se budu muset taky hecnout a ztratit Indyho klobouk, abych viděl, jak to vypadá, jestli se mu vrátí nebo ne. Nemůžu použít bič tady ještě. Asi kvůli té vodě zatím. Dobře, takže jdeme jinam. Dobře, ani jsem se nepodíval, jestli ve vodě něco žije nebo ne. Super, možná mi tady něco zakousne. Ale aspoň jsem na začátku relativně, takže... Takže mi to nebude mrzet tolik, jako když jsem minule umíral fakt jako v půlce toho levelu. A musel jsem se vracet na začátek. Tak nahoru, ne? Ale vypadá to tady zajímavě. Co kdyby... Hele, tady není pochodin, tam byly. Tady není. Ale napadlo mě, co kdyby ty pochodně byly třeba... Ne, tady už je kolo, už to vidím. Ale ještě teda proskoumám to pochodin, protože... by to mohla být páka? Nějaká páka, dobře. Tak jdeme zpátky. Teďko, jak jsem taky ty dva týdny nehrál, tak... Absolutně si nepamatuju ovládání. Takže možná budu chvilkama tápat. Uvidíme. Teď jsem se lehl docela. Dobře, je po nich. Můžu já tady nahoru? Můžu nahoru. Takže se mi tady možná otevřelo něco nového. Nebo to bylo jenom... Dobře, oni přiběhli od někud, kam mi to nepustí. Tak jsem se chtěl smát, že tady byli zavřený v té jeskyni jenom tak. Ale ne, někam to evidentně vede.
škoda. A já tady jdu dál. Respektive zpět. Ani nikam jinam moc pustit nechce. Asi. Co? Ježíš. Au. Šmíde. To vypadá, že umřu. Asi. Nějak se mi tady nedaří. Jo, on to chtěl dát na tu suchu. Stalo se něco tomu potápěči, nebo? Já nemám lékárničku. To je nějaká zroda, ne? Dobře, už jsem fakt mrtvý. Super. Takže ještě jedno. Naučím se líp střílet pod vodou a nevím, co s tou lékárničkou, teda jsem myslel, že ji mám. Jestli jsem ji ztratil v minulém streamu. Nemám ji tady, tak proč tam nebylo? Zajímavé. Tak, tohle můžu odskočit. Co kdybych se napřed zbavil těch dvou šmejdů? A až pak šel tam. Protože tady je větší pravděpodobnost, že umřu. Už nemám náboje. Super. Podívám ještě tam, odkud vyplavali. Došli mi náboje, ničím jiným pod vodou bojovat nemůžu. No, tak tady nic není, super. Respektive nemoc, super. Au! Šmíde jeden. Thank you.
takže já si dám tady... Vždycky padám do té vody. Dám si medkit. A jdeme otevřít tohle. Tady tyhle šmejdy úplně nechal. Půjdu za mnou, asi půjdu co. Co pochodeň a boji. Když můžu používat tolik jako jiných věcí, tak proč zrovna ty pochodeň ne? To byla tak krásná zbraň. Škoda, no. Teď se pokusím teda vyplavat zpátky nahoru tady. Pokud se mi tady podaří vyskočit. Pokud mi ten šílený potapěč nechá. Když ono to střílí i nad vodu. Já skáču úplně někam jim. Tak, super. Tak jsem fakt rád, že tady nejsou časovky, protože... Jsem docela neschopný na časovky. Jo, tak to jsem nečekal teda. Super, no. Schovám si bič. Tady nemáme nic. Škoda. Můžu ho zabít odsaď, šmejda? Vypadá to, že asi jo? Asi je po něm, super. A já potřebuji dát... Já potřebuji dát nálož na tu ruku asi. Jak to mám jako udělat? Nebo tam dozadu? Co mám dělat? Zavedlo mi to? O, tady mám něčím bič, jo. A jako kam? Nebo na tu ruku? Ne, na ruku už mi to neukazuje. Tak jakože fakt tam mám skočit? Věříte tomu? Já osobně tomu nevěřím. Ale zkusím to. Dobře. Tak jsem tomu měl věřit, evidentně. Jo, dobře. Dáme mu tady nálož za pozadí, chudákovi. Ještě předtím se ale podívám, co je tady. Fontánka, super. Tak se oživíme, než mu podpálíme koudel za zadkem. Teď doufám, že nespadne do vody. Druhej. Dobře. Něco se nám tady rozpadá.
Jasně, první si ramínko. A jdeme někam asi zpátky, kde něco spadne. Takže předpokládám, že se mi tam třeba něco otevřem. Super, můžu tady. Tady jsem ještě nebyl. Doufám, že nebudu potřebovat třetí nálož, protože mám takový pocit, že jsem měl v inventáři jenom dvě. Now I just need to give it a push in the right place. Dobře, tak teďko už mám prý jenom zatlačit. Co kdybych? Přesně tohle to mi napadlo, ale je to teda vražedný. Ještě se podívám, co je tady kolem. Nic nevidím. Tady to vypadá, že to jako i někam vede třeba. Asi to jenom tak jako prozkoumám, protože minule jsme mluvili o těch artefaktech, že tady jsou tak jako různě schovaní. A docela by mě to zajímalo, jestli tady někde něco je. Ale upřímně to je řečeno, nevím. Kam tohle vede úplně? Asi ne. Tamhle, jak je to světlo, nic nebude a tady to vede zpátky kolem, podle mě. Takže jdu zpátky. A kopneme tady do sochy. Což je krásný příklad archeologie. Šikovně. Já už tam plavu, jsem čekal, že budu muset skákat do vody. Vypadá to na boss fight a nemám žádný náboje. Paráda. Já jsem na vodě. Ať je kraken se svítícíma očima. Oh, on je to fakt kraken. Jsem jenom tak řekl kraken, podle tam prý dráma, je to fakt kraken. Jep. Takže jdeme na to. Tak kraken, jak tě porazím? Vzhledem k tomu, že nemám žádné náboje podvodě. Ha! Tak už mám náboj. Oh, co to tady? Plave. Co za divné věci. Tak bych se nádech třeba. Dobře, už se nemám náboje. A nevím, jak jsem je vystřídal. Opravdu. A vůbec nic jsem asi krakenovi neprovedl. Takže si jdeme pro další náboje. Au! Ono mi to žere? Žádný náboj. Co to je tohle? To, co sbírám, nejsou náboje. Evidentně. Potřebuji duch, něco. Dobře, kraken už mi žere. A absolutně nevím, co tady mám dělat.
a vypadá to, že to, co tam na mě posílá, ty medusky, že mě stahují k němu, takže se budou hejbat meduskám. Pozbírám ty šipky a pak tam vylezu, kde jsem teďko našel východ, ale bohužel jsem se k němu nestihl dostat, protože po mně něco začalo lézt. Tak jo. Věříte mi? Kolik toho? 200 a nevím 200. Jdeš ven? Ooo! O, tady je nová zbraň. Super spare gun. OK, person hold the seat. Dobře, takže můžu střílet tímhle tím šíleným způsobem. Což na gamepadu opravdu není jednoduché. Takže ne. Je pocit, že budu muset přijít tady na ovládání myší, protože to míření je fakt jako strašný. A na myši zase nevím, jak si dělá co. Jsem třeba jako plavu. Jednou zkusím nějak, protože ten gamepad, to míření na gamepadu je fakt strašný v tomhle případě, takže budu hrát na myši, ale nevím, čím plavu. Což je super. Respektive jako šipka má to jasný, ale pak je tam nějaký tlačítko na plavání, možná bych se mohl podívat do chytré nápovědy. Controls. Dobře, takže to tady úplně není, ale třeba action nebo tak. Takže on jako šipkama neplave, on šipkama. Dobře, takže je to mezerný. Takže já jako první vylezu tady nahoru. Pozbírám tohle všechno. Tady je asi nějaká nekonečná oxygen tank. Proč je to vlastně nehrou na klávesnici, to vypadá jako jednodušnice.
Já nevím, jestli mám střílet jenom ty medusky, nebo i jako krakenovo očka. Podle mě by bylo super někam dát ty nálože, ale nevím. Rozhodně nepřeskočím a tam mi nešlo vylezení toho záhodného důvodu. Dobře, trefil jsem ho do oka, ale kraken se na chvilku stáhnul. A já tam určitě musím dát ty charge, ale nevím kam. Proč tyhle ty mrtí neumíry? Chtěl říct, jak je super, kolik hodně návodů mám, ale na to vyplejte vám fakt brzo.
karty. Čert, že mám dát, netuším. Já tam vidím jako díru. Už jako chápu ovládání. Ještě k tomu se to půjčí. Takže jako princip souboje chápu, ale fakt nevím, kam dát ty demo charge. Výbušniny. A na gamepadu je to teda fakt jako vražedně. Thank you.
A už vidím tam nějaký prasklý sluk, tam je taky dobře. Takže rychle plavu ke sluku. Tady to vypadá nadějně. Ještě bych se mohl taky nadechnout určitě. Paráda, tak teď už to nebude tak těžký snad, když už vím, co mám dělat. Tak jdu se pro další drnože. Provedu. No. Přijde, jak se noří pod vodu, takže to zbraň jako pustí. Ne? Co vždycky leknu, že se mi omylem pustí, ale ono to je jenom probálně mačka. Tak, teď rychle sem. Co kdybych stuchil ty druhé možná? Jo? Jak kraken v každé hře na něj něco schlazuju. O, klesá voda, nevím proč. A já se vracím zpátky ke gamepadu. O, dokonce schody se vysouvají, to je zajímavé. Jak to funguje. Ale super. Jo, a tohle je to, co mi tam nutilo něco sebrat. Pořád, jak jsem to nemohl sebrat, tak už vím proč. A já nemám klobouk. Proč nemám klobu? Jsem tady porazil krakena, zdolal jsem skvěle těžkýho bossa a místo toho tady želím, protože nemám klobouk. A tam má něco, já se tam jdu podívat. Aha, tak tam nic není. Takže jdu pro ten artefakt. Skvělý, jak fakt nosí všechno na zádech. Všechny zbraně, jako. Tak. That was most impressive, Dr. Jones. Save it, sweetheart. I got what you wanted. Now tell me what's really going on here. Why didn't you and Kai warn me about the Nazis? The man you know as Marshal Kai is not who he appears to be. Kaiti Chan is not just an officer in the army, he's also the head of the Black Dragon Triad, the most powerful criminal syndicate in China. He has formed a secret alliance with the Nazis to find the heart of the dragon. So I'm guessing you're not his secretary. I'm working undercover for the Chinese government, monitoring the Black Dragon Triad. I hoped to sabotage Kai's hunt for the heart myself. But then, your intrusion complicated matters. How's that? Once you beat Von Beck to the first piece of the mirror, Kai saw his opportunity to double-cross the Nazis and keep the heart for himself. He's as mad as the Nazis. That's why we must enter the tomb and remove the heart before Kai or the Nazis get there. Why should I trust you? First of all, I could have left you back there with the Nazis, and secondly... You don't have anything I need. Good point. Please tell me you have a plan.
there's a plane waiting to take us to Hong Kong, where we'll meet a smuggler who will take us to Kai's fortress. Sounds good to me. Let's go. Naší novou destinací po Istanbulu je Hongkong. Sledovali nás nějaké gejši nebo ne? Nevím. Mentioned how absolutely stunning you look in that dress? It's the third time you've mentioned it, Dr. Jones. Let's stick to business, shall we? So, where's your smuggler friend? Wuhan's helped me several times. He'll be here. And he'll take us to Kai's fortress? Yes, where we'll find the mirror pieces and the Pa Cheng. The Pa what? You'll need more than your gun once you're inside Chin's tomb. There are things worse than Nazis. Wonderful. Something's not right. Wait here. Začíná to znít zajímavě. Great timing. Thanks. From the gentleman in balcony number 2, sir. Enjoy the show, Dr. Jones. What? Proč je na pódiu? Na tu svíčku, jak skočil, ježiš. Dobře. Tak jdeme se bít. Au. Já nemám klobouk, ale už od začátku. Není to, že bych ho ztratil. Jožuš. Dobře oni. Monokop Delos pro pochodáka. Mají super bojové techniky, ale přijde mi, že jsou slabší než... Ty šmíde, já nesmíli byl šmíde. Co je tady dál? Ale proč zatáhli to pódium? Kam šla ona? Ona, co nevím, jak se jmenuje. Hele, flašky, super. Dej mi flašku. Já se asi vyživím trochu.
mi chce položit? Proč mi chceš položit? Tak hledáme po žebříku, co jsem tam viděl. Já jsem vlastně při sobě já nemám ten nůž. Kam šel? That's not gonna work. That's not gonna work. Takhle mi nám. Hele, tady já jsem. Slyším, jak někdo křič. Jo, on je furt na tom pódiu, jo. Co říkám? Jak jí můžu pomoct? Zajímavé, čím jsem si tím pomohl. Tam můžu. Tam nemůžu. Skvěle lineární opět. Tak a teď tady někdo nejde. Ježiš, myslím. Díky za meč. A tady něco. I'm gonna be a rich man. Aha, první artefakt, super. No, spíš bych chtěl najít tu páku, ať už jí konečně můžu pomoct. Takže jsem ty dveře zavřel. Takže jdeme dál. Voda. Díky. Byla potřeba tady. That's not gonna work. Co říká? Kde? Kdo? That's not gonna work. Tamhle je ta páka už je. Nestřílej.
That's not good. Okay, takže jdeme na žebřík, co jsem tady někde zahlíd, tady. Ano, jediný dveře, které jsou tady. Ne, takže kolem, jo, kam. Ale ne. Praštěl o ten rantlík vzadu za mnou. Super, ještě jednou. Myslím to. Ne! Jsem se chtěl podívat, tady náhodou není ještě artefakt, ale není. Dobře, takže jdeme dál. Jdeme dál. A máme save. Jej. A přišel jsem o mojí flašku. Tyš mi jde. Au! Hejzle, jeden. This ought to even up the odds. Dostaneš. Tak je po něm, mám náboje. Dva, což není moc. Au. Tak přímo tady by se hodilo to střílení zpoza rohu. Takže to zkusím kombinace klávesnice a myši. Hey, you get down. Ale je to zajímavé, aspoň trochu. Kolik mám životu? Trošku se napiju. A mám zase tu malou, proč mi to vždycky změní? Mezi lokacemi, mi to ubere to, co najdu. A... Sprkovnici nemám. Au. Ježiš, ti popad. Oživit. Ještě tady je. Co děláš? Hej, jdi mi stát! Ugh!
Dobře, je po něm evidentně. Po mně bohužel skoro taky. Chtěl by to další bodu někde? Nemá tady nikdo? V šatně třeba vodu? Ale zrcadlo. I'm gonna be a rich man if I ever get out of this alive. Aspoň mám teda druhý artefakt, což je super. Jsem ani nečekal, že tak rychle. That's not gonna work. Ale fakt by to chtělo jako vodu, no. Nebudu teďko moc plýtvat. Safe, dobře. Sice mi to teda neboživí, ale aspoň safe. Pro případ, že bych umřel. Fuh. Oni s ní vlastně utíkají. Ne. Dr. Jones, I presume. Yeah, who the hell are you? My name is Wu Han. I'm here to meet Ming-Ying. Well, you just missed her. So I noticed. Please get in. We must hurry. Would you want a car? I don't think this is working. Look under the seat. Ooh, dobře. This ought to even up the odds. Doesn't this thing go any faster? Není to nic extra, co se animací týče, tak je to takový jako fakt lol efekt tohle. Ale jako... Aspoň to dodává nějakou akčnost té hře. A zajímavý teda, že můj tady rikša běhá stejně rychle jako videa to. Takže fakt ty, co pro nás sledujeme, jsou stejně daleko od nás. Čekaj vždycky na mě, až projedu. Co vykonat? Ahoj, Podskanko. Zajímavá akce, ano. A já jsem dneska začal streamovat dřív. Ježiš. Já jsem dneska začal streamovat dřív, abych stihnul konec toho Istanbulu, který jsem teda povedl. A teďko jsem v Hongkongu, kde si přišel jenom o kousek nějakého divadla a teďko tady unesli tu Číňanku, co mi všude pomáhala, takže já ji teďka pronásiluju v rikše a střídám tady zajímavé. Na konci, jak jsem schodil tu sochu dolů, na konci Istanbulu, tak tam byl dole Kraken, opravdu se jmenoval Kraken a byl to boss fight a já jsem na něj musel něco schodit, abych se ho zbavil. A získal jsem nějaký artefakt. Takže chudák Kraken v každý hře na něj něco hází. Jep. Klišé. S únosem. A tohle to je fakt jako byl akce. A jak se jinak máš? Jak se daří?
na zpomalit? Proč mi říká, ať zpomalit? Jakož musí mít úplně bolavý nohy, jo? We'll head down that alley and cut them off at the docks. Ježiš. Tohle to je fakt zápletka teda. Hurry up! Fortress, a Pung Lai Island, most likely. We'll have to move fast. Where's your boat? At the next dock. Hop in. I think I'll walk. Podívej se na záznamy, to je vtipné. A Hong Kong byl teda jako lokalita asi tak na 10-15 minut. Super. Is an ancient castle on the highest peak of Pung Lai Island. I don't suppose they have an elevator. No, but there is a gondola system that runs throughout the entire complex. It can't be that easy. It's not. The gondola station is in the middle of a Nazi submarine base. Figures. Good luck. I'll be here when you get back. Aren't you coming along? What good is finding Mei Ying if you can't get off the island? Right. Jeho Kraken byl hodně podobný. Underworld vypadal teda jinak. Ale bylo to hrozně vtipný, že na něj taky musíš něco schodit. Ale tenhle ten se i bránil. Posílil na mě nějaký medusky. Zajímavý. Už se nemám... Nemám... Nic. A tam máš žrok. A posílil na mě medusky, které mě k němu tahaly. Takže to bylo fakt jako zajímavé. A asi dvakrát jsem umřel. Než jsem zjistil, co mám dělat, protože měl jsem výbušniny, měl jsem harpunu, ale nevěděl jsem vůbec, co s tím. A pak jsem zjistil, že se tam dá něco udělat. Prostě tam byly taky 4 sloupky, na které jsem musel dát ty výbušniny. A pak to na něj spadlo všechno. Jo, sežral mě, chytil. Ty meduzy mě k němu tahaly, jako napřed mě tahaly pod vodu, jenom abych se nemohl nadechnout, a pak mi začaly tahat k němu. A on mi chytil potom chapadlem, když jsem byl blízko, a sežral mě. Bylo to moc hezký. Povedlo se mi to asi 2x. A jednou jsem se utopil, protože jsem se zapomněl nadechnout. Takže jo, no. Podívej se na záznam, až budeš moc. Aspoň na úryvky. Harpuna. A kyslík, super. Tohle je nějaký ten nevím, zjistím to tady. Pung Lai Lagoon. Pung Lai. Netuším, kde to je. A kde je zeměpis? Jako vážně mám jenom 3 náboje v téhle půjdi. Nechme.
Mám další výbušniny, super. Nebylo tohle před chvíli? Ne, nebylo. Tak, mám nějaký výbušniny, ale nevím, kde je použít. Možná tam, přesně. Takže jdu. Nenech se rozstřelovat tady po té pěči, já si tam jenom odložím výbušninu a zase zdrhám. Au! Fireworks. Fireworks nebo sežraní žralokem. Doufám, že za mnou nepůjdou i tam teda. Tak, mohl bych se nadechnout, než se budu potápět. No tak. Ha! Super. Dobrý nápad se nadechnout. A jdu někam. Možná jsem se mohl oživit, nahoře. Jdu vůbec správně nebo se vracím? Asi jdu správně. Ha. Ne. Dobře ty. Vygooglit vagonu. Takže aspoň se nemusím rozptylovat tím, že nevím, kde to je. A já si rovnou uživím tu lékárničku, co jsem si tady našel. To je rozhodný strom. Jo, žraloci si chtějí hrát, evidentně. Ale já ne. Jo, povedlo se mi ztratit klobouk u krakena tam potom. Jak jsem na něj všechno svalil, tak se vypustila voda z té podvodní jeskyně a když se vypustila voda, tak jsem byl bez klobouku. Chvíli. Vlastně do konce levelu, ale to fakt jako chyběl kousek jenom. Ježiš, oni po mně střílí. Co děláš, kam míříš? Dobře, nemám náboje, super. Ty šimne. Takže to vypadá, že umřu zvesela. Jo, klobouk se mi vrátil, respektive... No v Šangaji teďko, teda v Hongkongu, jak jsem byl, tak tam jsem klobouk taky neměl, že jo? Tam byl v tom kvádru bílým, bez klobouku, a tady už ho zase mám. Zajímavý, jenom nastoupil na loď, po té rikše. Po rikše nastoupil na loď, v bílým tom, v bílým kvádru, a tady dojel. A už je převlečený. Zbraně teda super, ne? Ne, já jsem super skokan. Tady mi si žral. Nice. Takže znovu. A já jsem chtěl ještě něco říct. Jo, já jsem chtěl říct. To jsem ukazoval, když si to ještě nebyla. Splnil jsem svůj domácí úkol a naučil jsem se střílet zpoza rohu. Takže ti to můžu ukázat, až bude nějaká příležitost. Ale není to tak jednoduchý, bohužel. Tak já potřebuji nahoru. Ale ho nemám. Už se začínal topit, super. Tak, ale ten žebřík je úplně na druhé straně. Mm-hmm.
Hele, tam něco vede ještě pod vodou. Sakra, nechně. Aspoň jsou ty žraloci tak hodný, že mě vždycky pustí a plavu na chvilku pryč. Ono to s tím střílením není tak žhavý, já to pozorovuji, já ti to ukážu. Nevím, co tady něco získám. Takže. Tak, já jsem totiž zjistil, že na gamepadu, na kterým hraju, nejsem na ty tlačítka, takže musím použít klávesnici a on se takhle jako vykloní hezky. A může střílet. A míří automaticky na člověka nějakýho, takže jako super, ale musím fakt jako mačkat klávesnici. Protože na gamepadu je málo tlačítek a umí to samozřejmě na druhou stranu, na což je jiná klávesa. A je takový jako docela odkrytý přitom, no. Takže nevím, jestli to má reálně nějaký význam. Nebo ne. Ještě se dopodívat sem, když už tu jsem. Ne, tady nic není. Jo, jako, jak jsem byl u toho Krakena, tak jsem hrál chvíli na klávesnici s myší, protože tam se to absolutně nedalo ovládat, protože se muselo nějak ručně mířit a to bylo fakt jako hrozný. Proč ten žralok nejde třeba po tom jiným potápěči? Proč musí jít vždycky po ní? Jo, u toho Krakena se prostě muselo ručně nějak mířit a na tom gamepadu to šlo tak debilně, že jsem chvilku přepnul. Protože to se fakt nedalo. Tak, ostrůvek. Postavím. Teďka mám dokonce víc života než minule, mi přijde. No, ono na konzoli to bude mít podle mě trošku jiný ovládání, protože tam bude určitě to vyklápění a tak, ona ta hra není zrovna moc optimalizovaná pro, jako pro počítačový gamepad. V té době to asi ještě úplně neběželo. Jakože by lidi hráli na gamepadu na počítači. Ani nevím, jestli vyšla na nějakou konzoli, ale asi jo. Aspoň mi nechyt žralo. Dobře, možná jsem to trošku zakřiknul. Takže si dáme trošku vody. Žralok nechtěl být nařknutý z toho, že nedělá žádnou práci. Chtěl dostat prémie za pokousání jinde. Abych
se akorát zbavil těch lidí tam naproti, ale tam prostě žádné nedostřelí. A evidentně tam ani nebyskočím, bohužel. Nech mi. Ha. Další zaseková lokace jenom kvůli jednomu skoku tady a dvou žralokům. Zkusit aspoň zastřelit ty žraloky tady. Aby mi neudělali přesně tohle. Noruční zaměřování bylo u toho krakena, kde jsem na tom speciální pistoli. A můžu to zkusit i tady s tou, ale... No. Ale tak jako... Můžu to zkusit, až tam budu nahoře. No, to si asi zase vezmu myš, protože na tom gamepadu je to fakt takhle. Tam musíš tu páčku jednu zmáčknout dolů, aby byla zmáčknutá a tou samou páčkou míříš, takže držíš jakoby zmáčknutou dole a točíš s ní dokola. A to je fakt jako peklo. Aby se strofila. A kraken měl asi 6 nebo 8 očí, nevím teďko. A muselo se mu strofit do oka. Dobře, dobrý nápad, hele. Tyjo. Dobře, děkuji za nápad. Nenapadlo by mi zkoušet tady headshoty. A dokonce jsem to i přeskočil. Vidíš to. Jaké máš skvělé účinky. na můj gameplay tady. Ať je to safe. Yes, je to safe. Tak tady to bude chtít výbušninu. Asi. Kterou samozřejmě nemám. O, pistole. Ano, i tady krásně padají. To je všechno? Ty okýnka tady nahoře jsou trošku podpásovka, jako. Že tam nejsou moc vidět. Na druhou stranu aspoň jsem měl safe. Takže... Nevím. Protože to je všechno tak bylo asi. Dobře, chtěl jsem říct, doufám, že tady na mě nikdo nevybafne a už je to tady. Tak já si jdu zakouzlit s klávesnicí. Kam jdeš? Čurine.
přesně takhle střílí zpoza rohu. A ještě k tomu cení zuby. Nemám náboj, ne? Super. Nemám náboj a nemám život, ale možná bych mohl použít ten medkit. Tak. Já doufám, že tady někde bude voda a že jsem se vyplitoval úplně zbytečně. No, vypadá to, že ne. Jako dobrý je, že z toho, když střílí zpoza rohu, tak aspoň míří sám, takže nemusím mířit já a nemusím přepínat na to ručník. To se jako vyplatí. There's some kind of an entrance up on that cliff. I'm gonna need a lift. Ale tenhle jeřáb už jsem někde viděl. Naposled, když jsem s ním něco ničil. Tu sochu jsem, tu hlavu jsem tam házel. Tak pojď. Jo, možná jako autoři mysleli na to, že se člověk má krýt za rohem, vždycky je to jednodušší. Děláme jim trošku úklid tedy. Tam teď jsem přišel, takže jsem. Co dělá tohle? To jsem asi nechtěl. Chce schodit dolů. Šmejde. Klobouk zpět. Tady vůbec něco, proč jsem sem jel. Ani úplně nevypadá, ne? Je tamhle, už to vím. A jak se dostanu ještě o kousek, víš? Je tady, fajn. Hele, když jsem byl v tom Hongkongu, v tom divadle, tak tam ty nepřátelé měli úplně jiný styl boje, tam byly nějaký... Nevím co. Chtěl jsem říct samurajové, ale samurajové to asi nebyly moc. Každopádně ty jako bojovali úplně jinak, skákali hodně, dělali takový salta a kopy ve skoku, to bylo zajímavé. Ale zase měli podle mě méně života, protože hrozně rychle umírali. A jinak bojujou asi všichni stejně. Ani židly tam nemají, aby na ní mohli sedět v krevici. Je, já jsem to celý oběh. Tam jsem přece se potápil před chvíli. Super. Zajímavý. Já jsem se mohl přijet už z té vody předtím. To mi ani neříkej.
nebo to možná bylo předtím zamčený nebo něco. Indinový pohyby taky nemá, má pořád to samý. A nemám klobouk, Tady. Říkal jsem na začátku streamu, že se jednou hecnu a ten klobouk někde schválně zapomenu, ale... furt mi to nedá prostě. Možná bych se jako fakt mohl oživit. Nechce si mě plýtvat lékárničky moc. Ne. Přesně tak jako klobouky. Tak důležitá součást Indyho. Já když jsem porazil Krakena, tak jsem říkal, jako já jsem tady porazil bosse, který byl fakt jako těžký. A navíc tady oplakávám to, že nemám klobouk prostě. Taká podpásivka. Zvednu toto. Tak a teď bych s tím měl něco rozbít. Asi teda. Mohl bych si to hodit na hlavu, no? Tak já absolutně ale nevím, co s tím teďko. Nebo... to zvednu nahoru. A možná mi to takhle pomůže. Že přes ten jeřeb přelezu nahoru. K tomu. Doufejme. Lezení po jeřebu už to taky bylo. A doufám, že nespadnu do vody. I když jako, mohl bych to možná obeplavat. Respektive přelez tím výtahem. Tak teď se fakt děsím. Bič. Teď jako tam. Ho, dokonce žiju. Jo, asi jo, na ten výtah, abych to nemusel obcházet, ale předtím jsem si ho nevšiml, nevím, jestli to byla jako fakt má nevědomost, nebo tam byl. Těžko říct. A další výtah. Stresující je to tím, že nemám žádný safe. To je fakt jako... teďko tady mám safe, no, ale...
těch lokacích většinou není a to je jako nejhorší. A vodu by to chtělo taky třeba. I've got a bad feeling about this. To já taky. Dokud mě neuvidí, tak asi dobrý. Škoda, že tu není žádný artefakt. O! Já ho můžu fakt jako takhle... krásně obejít. Ale karnička už mě vidí. Ježišu. Ten hajzl pustil nějaký alarm. Až na mě naběh někdo s plamenometem, super. What the f... se tady baví tím, že umírám plamenometem pomalu. Já se teda jako prvně vylečím. Au, už hořím. Hořím pod vodou, super. Tak, vezmu si nějakou zbraň. Já musím na to vylec vody, super. Tak, tady ještě mám na konci náboje. Nech je tady víc a hoří mi v obliči. Tak chlapci. Co teď pravda? Jo, to je pravda, no. Jau! Dobře, teď mi to ubralo dost. Že nemám klobouk zase. On se nenechá ani chytnout, že se nemá. Dobře, uhořil jsem. Já to zkusím ještě jednou bez toho, aby zavolal ten alarm. Naštěstí mám save hned tady. Bohužel tady není žádný asi plížení úplně. Já mám zpátky klobouk, což je radostná zpráva. Dosrknu si zbytek vody. I've got a bad feeling about this. Nesčerno. Dobře, ano, nesčerno. Co kdybych ho zabil tady, až projde? Tak nebylo to úplně kvůli tomu klobouku, bylo to... Chtěl jsem vyzkoušet... Tak jako boj. Zajímavý, že mě nevidí skrz to sklo, když se jako nekoukal.
Ten než mi je mrtvý. Klobouk mám, takže jdeme dál. Teď doufám, chtěl jsem říct, doufám, že jich tu není víc, už vidím dalšího, super. Doufám, že se nevšimli ty metodorky tam. Zvláznila se mi kamera. Kam šel? Jo, tohle je úplně jako Lara. Vykouká vás poza rohu. Tady někde byl ten alarm za rohem. Takže si dávat bacha. Tak si použiju vyklápění se zpoza rohu a zastřelím ho. Tak. A je klid. Tady podle mě byla lékárnička, pokud se nepletu. Jo, super, to se hodí. Vypadá to jako plížící sekce, no, protože... O, Warnung. Warnung je ten. Takže když zavolají plemeno metčíky, tak je to špatné. Co kdybych to zatáhnul sám? Že bych si na sebe sám přivolal nepřátelé. This ought to even up the odds. Fuj, ježiš, teďko tam dole vyskočil můj stín, já jsem se toho úplně lek. Že tam někdo běží. That's not gonna work. Takže tady je to všude zamčený. Možná jsem to tady mohl jakože projít i plížením. Ale... Já radši pozabijím, co se dá. Ještě asi půjdu zpátky na chvilku, protože tam něco bylo. Dobře, dobrý je ten dodatek jako ve hrách. Bát se vlastního stínu jen tak úplně legitimní není. Ale ve hrách jo, no, když se tam prostě něco myhne jako divnýho. Ne. Ty šmejde. Zatáh to nebo to nezatáh? I'm gonna be a rich man. Tohle mám artefakt, což je super, ale vypadalo to, že ta páka šla dolů na chvilku, ale nevím, jestli to úplně zatáhne nebo ne. Já to tahle teda nebudu. Rozhodně. Ten dole? Nebo myslíš, jestli si mě nevšim podle mě? Ježiš. Tak možná jo, no. Chtěl jsem říct, že se pro jistotu oživím, ale... Jo, oživím. Times like this, I realize I should have kept that teaching job. Já už tady mám zase pekle, super. Ježiš, už tady je. Už tady je. Zdrhám. Ne, tudy ne. Tudy běžím. Tam se mi pokračoval dole někde. Pod schodem. Už se tady vymotám. Tak. Tak.
Vlastně po závěru budu běhat. Ne. Jo, ono je to zamčení. Zajímavý, že plamenomet použít nemůžu, už mi vidí. Já už jde druhý. Sakra. Co já tady mám jít na to loď? Jo, souhlasím, že s plamenometem byla sranda. Bohužel. A naleď se mu nějak nechce. Nechápu proč. Takže já teď musím nějak se dostat z vody, aby mě nezabil plamenometčík. Což nebude dost tak veselý. Tady víc ještě. Poslední 14 nábojů si. Ne, a mám jsem použil lékárničku, super. Zajímalo by mě, jestli třeba mám znovu zmáčknout ten poplach, jestli je to jestli to přestane troubit, anebo jestli to přivolá další. Riskovat to radši nebudu, když nemám žádný náboj. Tady jsem asi ještě nebyl. Ježíš, on je tady další. Hele, já mám tady spoustu nábojů, co já blbnu. Každopádně na tohle si zase beru myš, protože... Kde ty se starý vzal? Šmejde. A já už nemám to pistoli. Ty, hajzle. Tak jsem mrtvej, takže ještě jednou. Takový akční to tady bylo. Na tu loď mi nějak skočit nešlo, nevím proč. Mám fakt jako málo života. Každopádně úkol je jednoduchý, zabít všechny, než spustí alarm. Bez těch plamenometčíků je to tady o hodně jednodušší. I když...
tím manuálním mířením a headshotama by to snad šlo nějak. Tady zase počkám z židlí na tohohle chudáka. Jo, ale můžu vypnout sám, což je super, ale oni ho znovu spustí. Což už není tak super. Tak pojď. Už je po něm? Je po něm. Super. Tak, pistoli. Tohle pistoli. Já mám takhle zašel. Tak. Počekáme, až vyleze zase z těch dveří. Šmit. Tak tady nahoře byl jeden, podle mě. Ne. Ne, já jsem zase ztratil pistoli. Mám náboje, nemám pistoli, super no. Co je to zvýší? Ježiš, on je dolů další. Pojď sem, pojď. Teď to bude honba za ztracenou pistoli, jako. Absolutně je to všem, kde mi vypadlo. Mami. Au! Skrz podlahu, jo, ty. Čudě. Zaplul někam do zdi. Ježiš, další. Fuj. Jsem se hlak úplně. Jakože regulérně jsem se hlak. Ne. V times like this, I realize I should have kept that teaching job. Chtělo by to ještě najít tu druhou pistoli asi nějakou, který mám náboj, ale nemám pistoli. Jo, počkej, tady byla nějaká ta lepší pistole, že jo? Tady, no, přesně. This ought to even up the odds. Dobře, takže máme nějakou lepší pistoli. Nemáme spuštěný alarm, což je super. Jsem sem nemohl, pokud se nemohl. That's not gonna work. Tady když projdu, tak tam bude ještě jeden hejze. Minimálně.
Dva tam jsou. Bacha na alarm. Ne, on je alarm i dole. You've got to be kidding me. Ty šmejde. Zapnul to. Dobře, super. Fuh. Tak tohle bylo stresový až. Hele, a najednou je to odemčený. Možná musím zabít všechny. Možná jsem musel zabít všechny, co přivolal ten alarm. I see that you have brought the third shard of the mirror. Good. The stars are in perfect alignment. We will hold the ritual tonight. Don't be so hasty, Marshal Kai, or whatever it is you call yourself these days. There is still the matter of the American. Jones, the man you sent to Prague to steal the second piece from me. You have violated our agreement. Nonsense. If you are not so incompetent, I would have had no need of Jones. He accomplished more in 2 weeks than you have in the last 2 years. Watch your tongue! I advise you to remember whom you are speaking to, and who I represent. It is you who will watch your tongue while you are on my island. I allowed you to construct this facility in exchange for German weaponry. But the heart of the dragon is a separate matter. Your Führer will have the heart once I have control of China. Until then, don't forget where you stand in the order of things. That one can't be trusted. No, he cannot. He must be eliminated as soon as the heart of the dragon has been recovered. I shall see to it personally. Potkanko, myslím, že si o moc nepřišla s tím zásekem. Prakticky se tam jenom hádali. A Indie šmírovala skrz okno. A mám save. A nemám život. Zurück zum Posten! Your papers are in order, mein Herr. Go ahead. That's the way to the gondola station. If I have the right change of clothes, I might even get a ride. Že by nějaký jako... Warnung. Že by nějaký jako převlíkání a kostýmy a tak. Ale jsou tady zase alarmy, což se mi nelíbí ani trochu. A jsou tady lidi. Už mi to tu přijde nějaký taky jako rozlehlý, že už to není lineárka. Potkanka se těší na bodní přehlídku. A já si jdu vrátit trošku nahoru tam. Aha, já jsem tam mohl vzít i tuny. Takže to je celkem lineárka s jednou odbočkou malou. Thank you.
Schnell! Wo ist denn dran? Ne, ten druhý šel pro alarm určitě šmejkenem. No, samozřejmě. Jo, kdyby Lara ztrácela gumičku, tak by to bylo hodně zajímavý teda. A nechtěl bych to moc hrát jako s leřenýma vlasama vlajícíma všude. Tak, já si jdu připravit tady na výklop. Tak, super. Někdo? Minihra. Byla by ta časovka taky, musí jí zaplést co. Ježíš, teď jsem to ani neovlivnil, už to zapíná. Ale aspoň, že tak to je. Dobře, ale no rozdíl nemůže, dobře. Dobře, myslel jsem, že to otevřelo samo ty dveře, když jsem zabil posledního, ale on tam někdo přijde. What? Byl tam takový sud, byl tam válec s výbušninou, který už jsem objevil, když jsem byl v té rikše taky. Takže ty bouchaj. Ne. Teď jsem teprve tady. Tohle není fér vůbec. Hle, a tady ten žebřík není. Jo, je to. Jsem si říkal. Tak, pojď. A nebudeš po mně střílič, mě. Trošku nebezpečně se přibližuje k tomu alarmu, ale nestih to, dobrý. A teď se úplně bojím jít sem, protože ten druhý zase přivolá alarm sám. Tady to bych udělal zase toto. Dobře. Já s těma savema naprosto souhlasím. To je tady fakt šílený s tím. Ale mám nohu od stolu. To se vyplatí.
Jo, super, že ten alarm nespustil, to je jako rozhodně. Zajímavé, jako. Možná má nějaký jiný stroboj. A já, než tady vylezu ven, tak se oživím, aby na mě mohli střílet víc. No, takže vodou se nevoživím. Já nevím, teď jsem tam sebral lékárničku, ne? Já mám pocit, že jak byl ten stůl rozbitý, tak jsem tam přece sbíral lékárničku. Jak to, že ji nemám? Co je toto za zradu? Nebo to byly jenom náboje? Asi to byly jenom náboje. Super. Vodu už jsem neměl hodně dlouho, no voda byla naposledy v té lokaci předtím. Nebo možná ani tam ne, jenom v Istanbulu byla naposled. Tak hledu, umřít zase nejspíš. Jde ho přeskakuju. No a jsem mrtvý, jako jo, super. Chvalec se ty do mě střelí a je po mě. No tak, přežij. Mají nějaký svoje skrytý zásoby asi, no? Nevím. Co jim tam nelíbí fontánky, nebo netuším. Ach jo. Tak já jdu znovu. Potřeboval bych si nějak udržet život, pokud možno. Možná nebych do všech střílel, jenom ať mi neobírají život pěstma. Jsem zvyklý dole rychle. Moc návýho nikdy nemám, ale jako... Možná kdybych fakt jako všechny... zlikvidoval co nejrychlejš. Prostě nábojů, ale neobrali mi vůbec život. Takže paráda, aspoň teď něco. Vodu nemám žádnou, ale života mám dost. Překvapivně. Takže jdu dál. Toho posledního tady za rohem sejmu taky pistolí. Headshot vůbec netuším, jestli dává větší damage nebo ne. Takže připraven k výklopu tady, až půjde pan zpátky.
tak mám skoro celý život, takže by to mohlo dopadnout trošku líp. Ubíráš méně. A připadá mi, že jich je tady najednou víc než pět. A vyběhají úplně z jiných stran než předtím teda. Protože teďko zpraví vyběh snad jenom jeden. Úplně nutkání jít a ten alarm ručně vypnout, ale bojím se odejít a dovat ty zbraně. Ale vypadá to, že asi konec. Tak ještě ne konec. Tam byl někde zase klej. A už se umírám. Zabil. Už to nemají lékárničku třeba. Švědí. Karnička, bra. That's not gonna work. Aspoň mám život. Chtělo by to save teda ještě, pokud možno. Že by východ z lokace to. Tady někde je východ z lokace, to znamená i safe, ale netuším, kde přesně. Co to po mně chce? To bude někde dole určitě. Použít třeba ten granát. To asi není co. No. Chátám, už to vidím. Thank you.
Tyjo, nestraš s časovku. Jsem říkal zrovna, že nevím, jestli už to byla nebo ne, ale říkal jsem, že jsem rád, že ty časovky nejsou moc v týře, nebo vůbec vlastně. Protože fakt jsem neměl vejít docela. O, další loď. Vypadá to na další skvělou zábavu s alarmy a plížením se. To vypadá jako něco, co bych měl asi stisknout. Jo, srdíčka tam dělalo zajímavý. Ty šmejde, co to bylo? Nechce se mu na ty lodi nějak, nevím proč. No bohužel se mu nechce ani se nahoru, což už není tak jako pěkný. Ze spodu nějaký vchod, ale ano. Nevím, kde mám vylézt. Jak to, že sem vyskočí, šmejt? Ten žebřík tam, který jsem přišel, pokud myslíš ten, kde jsem teďko šplhal. Ale není to fér, protože tenhle ten výstupek mi přijde úplně stejně vysoký jako ten druhý a tam vyskočila prima. Čili ne, jiný
hanged little man Yankee. This ought to be the odds. Nevím, kde se beru a nevím, kam mám jít. To je na tom horší asi. Ha, počkej, tady jsem viděl něco s bičem. Ježiš, tamhle ten šmajtvrt pouští ten alarm. Ještě vidím. Takže... dobrý, je po něm. Ježiši. No, ale jsem na lodi. Jsem na lodi, na kterou jsem se předtím nemohl dostat, to je super. Jackpot. A dokonce jsem dostal nějaký artefakt, paráda. A lékárničku, což je taky paráda. Ještě zbavit toho plamenu mečíka, až tady vypnu alarm. Lékárnička. A konečně už snad bude klid na to, abych si to tady přeskákal. Fíha. Už se s nima fakt nepářuji, protože nechci, aby přivolali další plamenometčíky, nechci nic. These security papers should get me past the checkpoint. Co? That's not gonna work. To je celý? Jsem čekal nějaký přestrojení nebo něco, on má jenom prostě kartičku, která ho tam pustí. To je tak nefér. O, oh, dobře, tak ne, tak jsem to zakřik, je tady i kostým, jenom se podívám. Nebude nic. Tak si jdu převlíct. They say women like a man in uniform. I think this is probably an exception. Má nějaký divný ruce. Ty prsty. Když běží. Takový pařátky, jako. Já mám jít jako za nima na loď, teďko, jo. Nebo mě poznají a zabijou mě a budu tam se celý opakovat. Tak ne, tak mi odhajlovali. Tak já jdu na loď. Nebo mám jít, ne, vlastně na loď asi ne, co já půjdu zpátky. A tohle tady taky nebylo, ty můstky, to mi hodně pomohlo. Jdu zpátky tam ven, kde mě nechtěli pustit, kde byl ten průlaz. Což nevím, kde bylo přesně. Tady někde? Jo, asi jo, co?
Ty ruce jsou ale fakt strašný. Můžu jít vůbec tam, nebo mi to zabije? Můžu tam jít, super. Party of one? Pekárnička, paráda. Nevím teda, kdo tady v šachtech nechává věci. Kde jsem přišel? Nepřišel jsem tudy předtím, tudy. No, já jsem přišel tudy a tam je to uzavřený, kam mám? Kam mám sakra jít? Nebo že by fakt na tu loď někam? Co mi říká napověd? Napověda mi toho moc neřekl. Určitě jsem přišel tudy, no. Ale tam už teď někam zpátky nemůžu. Takže co dám? Hleda tam teda, no. Jo, tak jo, no. Sergeant, Colonel Siemens requires a special messenger to deliver a high security letter to Herr von Beck. A motorcycle is waiting out front to take you to the command center. Sergeant, are you forgetting something? I'll get it. Get on with it. Budu řídit, nebudu řídit, škoda. Můžu ho zabít teďko. Můžu být škodný. Ale Jones, jak Glück, dass wir noch am Leben sind. Karnička se hodí vždycky. A jdeme dál. To je fakt super, že mezi něma můžu pobíhat. A... No, jako radši ho nebudu zabít nikoho, protože bych se prozradil. Takže by nebyl úplně ideál. That's not gonna work. Ale jako super, no. Tu jsem maskovaně. Ještě jsem ukradl lékárničku. A... Zdrhám pryč. Ještě se podívám, jestli tady něco není třeba. Vypadá to, že ne. Tak já udělám ještě záběr na uniformu. Ale jako dobrý, no. Vodu byste neměli třeba? Those air ducts must run throughout the entire base. Bylo by to... Angriff! Proč na mě křičíš?
Já jsem přece tvůj. Já ztratil jsem čepičku taky. A ten je nějaký hodně silný, boxující. Ještě k němu do mě střílí. Kde mám čepku? Nebo jsem ji neměl? Měl jsem čepici, no? That's not gonna work. Proč ji nemám? Já si už jsem byl nějakým záhodným způsobem odhalen, no. Nevím proč. Tohle bude bolet, jestli spadnu. Jo, ono mi to neubralo život, ne? A už jdou po mně. Už jdou po mně. Doufám, že jsem nevylezl, třeba. Škoda, no, že ten oblek nefunguje pořád. Předtím mi to nebralo nic a teď mi to zabijí. To ráda. No tu pak jsem nemačkal předtím, ne? Nevím. Co říkali o Indiana Jonesovi? Tihle ti po mně ještě nejdou. Možná, že mají jiný uniformy. Tihle ti jsou nějaký dělníci a já jsem nějaký seržant nebo něco. Tak tímhle je to jedno. A tomu seržantovi už to jedno není, protože ví, že já nejsem seržant. Reálně. Každopádně mám čapku. Bylo tam nahoře vůbec něco jako pozoruhodného, co bych potřeboval, nebo? Já potřebuji zmačknout tu páku tady. Those air ducts must run throughout the entire... Dneska už mě nezabiješ pěstma tady, šmíny. Nic nebude. A teď ještě doufám, že to přeskáču nějak jako. Čapku mám. Je to dobrý, čapku stále mám. Ale nežiju, bohužel. Teď mi nějak nefunguje ovladač, nevím proč. No jako fakt jako... Das war Indiana Jones, wir haben Glück, dass wir noch am Leben sind. Můj ovladač absolutně nereaguje. Nevím proč. Takže budu hrát na klávesnici a myši, kde nevím, jak se to ovládá. Což je taky super.
Já nevím, jestli je to blízko, jako je to tak divně, no. Možná kdybych ukončil ten zhoub dřív. Ne, ovladač nereaguje. Takže mám challenge navíc, no, protože tady na tom vůbec neumím. Třeba ještě zjistím, že se to hraje líp takhle. Hrozný je, že na klávesnici chodíš normálně VASD. Ale... Hele, tady ještě jeden pokoj byl. Kde jsem asi nebyl. Nebo tudy jsem přišel, tudy jsem přišel. To znamená, že je tady ještě jeden navíc. Co když tam je nějaký artefakt nebo něco? No samozřejmě, že tady je artefakt, ale co jsem chtěl říct, že normálně na klávesnici teda chodím VASD, otáčím se myší, ale na to, abych si vybral tu nabídku s pistolema, tak jsou to šipky na klávesnici. A šipka nahoru je použít a šipka dolů je schovat pistoli, nebo bič, nebo cokoliv. A je to prostě hrozně matoucí. A debilně se to ovládá, když musí člověk jako něco dělat rukou, jako pravou, něco levou, a šipky jsou úplně mimo, takže tam jako člověk musí nějak extra šahat, potřebuje by třetí ruku, no. Je to nepraktický hrozně. Na tom gamepadu to je aspoň ta tlačítka jako u sebe nějak, že to jde, ale ta klávesnice je fakt jako potřes. Musím pustit trošku dřív teda, pokud mi to hra dovolí. Gamepad pořád stávkuje. Ach jo. Das war Indiana Jones, wir haben Glück, dass wir noch am Leben sind. Znova pro artefakt, protože ho chci. I'm gonna be a rich man if I ever get out of this alive. Tušíš správně, skok se nezdařil. A říkal jsem, že to příště zkusím se pustit prostě dřív tím bičem a ne až na konci, ale většinou to bylo právě naopak, že jsem se musel pouštět až úplně na konci. Thank you.
takže jsem se fakt musel pustit dřív. No a teď to bude zajímavý, protože... Já nevím, čím se dělá kotou. To je šmejcký tohle teda. Nice. Super, mě karničku, mám ještě něco. Ale radši bych měl funkční ohladač. Au. Facka od větráku. Dá se mi to nebo zrychluje? Dobře, tenhle větrák mi odfoukával někam pryč. Je, tak úplně přesně mi to napadlo, jako všechno tohle bez saveu, no, jako tam, kdybych někde spadnul, tak je po mně. Aspoň tam svítila v té jedné šachtě červená barva, že jako... Tam... Ne. Tak já použiju jenom ten medipack, protože... Už jako umírám pomalu. That's not gonna work. Hele, východ. Ha. Super. Tak asi možná... Ne, asi, no. Budu to ještě riskovat chvíli bez gamepadu. Pokud to půjde. Když to nepůjde, tak zkusím zalézt nějak. Ten šmejt určitě běží pro alarm. Kdybych si nějak restartoval save, tady nejde to nějak inteligentní, bohužel. Že bych si to načet prostě. O, tohle projde. Vidím oheň. Au, cítím oheň. Když
jsem bez nábojů zase. Jetzt hast du kein Glück mehr, Yankee. This ought to even up the odds. Bez života. Jo, taky mi to napadlo, že bych se mohl prostě nechat zabít od nich. Možná to i udělám, protože je to fakt strašný. Ale jsou tady lékárničky, což je dobrý. A nemám čepici. To vypadá jako nějaká lanovka a vypadá to, že bych se tam mohl jako i vydat po ní. Ne, proč to pustí, jo? A teď jsem zastavil nějaký větrák tam nahoře asi. Nebyl tady nahoře tak jeden ten plamenometčík. That's not gonna work. Zamčeno, děláš si stranu? Come on. Ne, ne. Jakože tam, bitch, dobře. Můžu nám běžíš pojet nahoru? Nemůžu, super. Tohle byl zajímavý skok, ale jako jo. Dejme tomu. Další bič. Cukají nervy teďko. Já už teď budu muset asi končit za chvilku. Se podívám, kde budu teďko. Jsem teprve tady na začátku. My to máme zatím bez alarmu. Somebody shut off the power to the gondolas. There's got to be a generator room around here somewhere. Divný teda, že už mě prokouknou. Jako ten můj převlek, super. Bylo něco na té střeše nebo nebylo? Nic nevím. Nebylo, dobře. Ugh!
na té myši to hraní je fakt jako hrozný, je to hodně složitější pro mě. Nevím, jestli je to jenom tím nezvykem, anebo je to fakt jako těžký. Jo, to je pravda, jsem tady moc aktivní, dělám toho moc. Kdybych jenom stále nic nedělal, tak asi mě nevšiml. Ten debilní skok, kde zase umřu. Ale... tady to už mi jde ještě zastřelit. Předtím nepřišla si o moc. Prostě debilní skok, kde máš tyhle ty dvě za sebou a já už budu končit, protože se mi chýlí čas a už streamuju 3 hodiny a pomalu mám toho dost a nejde mi gamepad. Takže příště se podíváme na konec téhleté lokace, co už nepamatuju, jaká to je. A ještě jsem se chtěl zeptat, Potkanko, hlavně na tebe, jak ti to vyhovuje. Já jsem dneska začínal v 5 místo v 6. Vyhovovalo by ti to, když budu začínat streamy v 5 místo v 6? Nebo můžeš až od těch 6? Já jsem začínal schválně dřív, abych stihnul celou lokaci. Protože mi přijdou ty lokace delší, takže jsem si říkal, že ten 3-hodinový čas bude lepší. A ještě jsem potřeboval dojet ten Istanbul, ale... jako, jestli stíháš až na 6, tak klidně budu streamovat až od 6. Ha, a mám tady nějaký artefakty, moc jich není teda. Bohužel. Ale tak aspoň něco. Jo, Potkanka píše, že v 5 stíhá teda. Takže super, já budu počítat se streamem na 5, přehodím teda ten pravidelný čas. Chtěl bych to zase udělat tak, aby byl co stream to lokalita, dneska nám to nějak nevyšlo, minule taky ne, ale snad s tím 3-hodinovým, s tou rezervou hodiny navíc se to nějak zase srovná. Každopádně jsem rád všichni, kdo nás dneska sledovali, záznam bude na YouTube, jako vždycky, a já se budu těšit příští neděli, takže se mějte a ahoj.